Kůrej! Tam Paťa mówi uczeć na nas! To ja to już też uczałem, to ja to już uczałem! Ci kukuśka! Na nas! Uch, na nas! To to mi się dało! Ja se o tu uleczyć! Čama jen chápe, ten dětel jste! Ure! Chci si upytat, ure, či já se... Buď mě! Ti to dure, to se dá, kuško! Oj, oj! Či na to se dure, ale... Ubejte! Je to dure, či já tak ale se ti si dalo! Stavím! Či ne, to hoči, já byl, to hoči! Či! Či je škůj jste! Oči, ty jste, ure! Čičuar! Ten vlastně kušel a skontu lidi tak ještě budu mít. Ti to nůže, to ten nám učka! Co to učili čumuk dal? Sam! Čili čumuk dal! Hej, že mě go! Co od? Sam! Čili čumuk štěj! Čimu čumura? Já jsem čumura, či hodně jsem artistou! Oh, so much to do! Ah, the pit, huh? Yeah! Yeah,